Paní náměstkyně, chystá se rekonstrukce schodiště Bono Publico. Jak to teď momentálně vypadá? Už jsou tam ty stavební práce spuštěny? Začali jsme pracovat na této rekonstrukci, protože víme, že tam je jaksi nejvyšší čas se tím zabývat. V této fázi se obourávají omítky a je potřeba udělat nějakou penetrační sanaci toho zdiva. Ono to má potom nějaké technologické lhůty, čili pakliže to v tomto roce uděláme, tak se předpokládá, že v tom dalším roce, až si to chvilinku odpočne, budeme pokračovat ve velké rekonstrukci. Současná fáze se předpokládá, že bude v hodnotě zhruba 2,5 milionů a v příštím roce do toho samozřejmě budeme nuceni dát víc a předpokládáme asi 10 milionů. Hradečany určitě bude zajímat i stav, co se týká severních teras. To je místo, které bylo uzavřeno. Zajímá mě, z jakého důvodu a jaký tady je výhled, jak tady budete postupovat? Ty severní terasy nejsou v pořádku, my jsme už dlouhodobě měli zájem na tom je opravit. V současné době se zjistilo, že ledas, co se tam v tom podloží hejbe, já myslím, že lidi si toho můžou velmi dobře všimnout na tom zábradlí při vstupu nahoru nad Pospíšilem, který se nám poměrně hodně vybočilo, proto taky teďka před otevřením nebo před zahájením festivalu jsme tam dali několik panelů, aby pro jistotu se udržela ta věc a lidi mohli schodiště využívat, protože hrozilo, že ho budeme muset uzavřít a pravděpodobně ty severní terasy prostě skutečně jsou prakticky na uzavření, čili je nejvyšší čas s nima začít něco dělat. Pracuje se administrativně, tu máme částečně připravenou nějakou projektovou dokumentaci, stavební povolení a tak dále, na tom se pracuje a naším úkolem teďka bude sehnat dostatek peněz, abychom ty terasy dali do pořádku a mohli se využívat v plné šíři.